Několik výňatků z dopisu, který 14. března 1946 zaslal Tomáš Baťa mladší z Londýna všem českým pracovníkům v zahraničních společnostech. Nemusím se tajit, že jsem byl zaklíněn a překvapen tím, když krátce po osvobození z Lína jsme se doslechli o podivných poměrech, které tam zavládly. Připisovali jsme to první horečce po osvobození po šestiletém útlaku. Považoval jsem proto za nutné co nejdříve se do Československa dostat a promluvit tam s našimi spolupracovníky a vládními činiteli. Přijel jsem do Prahy koncem června a dozvěděl jsem se právě, že byla vypsána soutěž na změnu jména firmy, jelikož jméno Baťa mělo prý navždy zmizet z československého slovníku. V létě 1945 mě pozval pan ministr průmyslu do Prahy za účelem projednání možnosti spolupráce mezi organizací Baťa Československo, o jejímž postátnění se tenkrát právě uvažovalo, a mezi západní organizací Baťa. V Československu jsme se zdrželi 6 týdnů, které jsme strávili většinou v Praze při neustálém jednání. Přesto, že jsem byl ve Zlíně jen několik minut, mluvil jsem s několika z našich starých spolupracovníků, propuštěných i ještě ve Zlíně pracujících, kteří za mnou přijeli. Měli mnoho stížností a trampot. Vzdor tomu, že jsme považovali a považujeme postátnění zlínské firmy za zbytečné a národohospodářsky škodlivé, nekladli jsme nepostátnění jako podmínku spolupráce. Podmínkou však bylo, aby zlínské vedení pozůstávalo z lidí schopných a odborných, kteří by byli vedeni upřímnou snahou spolupráce. Spolupráci jsme si však představovali tak, že bychom Zlínu pomáhali dodávkami surovin a prodávali zlínské zboží na zahraničních trzích. Trvali jsme však na tom, aby naše zastoupení bylo vzájemně výhradní. Zdá se, že si nynější zpráva počíná vůči západní organizaci stále nepřátelsky. Dostal jsem několik vzkazů o tom, že poměry se pro staré spolupracovníky stále zhoršují a pro následování stále ostřejší. Apeluje se na vás, abychom se s dnešním vedením rozhodně nedomlouvali, neby by to upevnilo jejich pozici a tak bychom zradili zájmy našich starých přátel.